Násobení číslem 6, strana 2, cvičení 3b. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme dva poháry se šlehačkou. Každý pohár ozdobíme šesti borůvkami. Kolik borůvek potřebujeme? Počet pohárů 2. Informace jsme získali tady a ve znázornění. Každý pohár ozdobíme šesti bohrůvkami. borůvek v jednom poháru šest. Tak, výpočet, ale nejdřív znázornění. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Šest. Jeden, dva, tři, čtyři pět, šest. Příklad. Dva krát šest rovná se dvanáct. Kolik borůvek potřebujeme? Potřebujeme velké pln. na začátku. Pod, tře, bu, je. Me potřebujeme dvanáct. Borůvek. Tak, borůvek. Borůvek. Dlouhé U prostřed slova s kroužkem. Tečka na konci. Máme? Já si myslím, že ano. Tak, je to hotovo.